večeře. Další Slováček. I nám sedí krochy, bazdička, tady jsou ještě bágly. Víte, že opravdu jsme zabrali v Pendolinu podstatnou část. No, tady náš pan Kustot, pan trenér, ten je v Olomouci na nás čeká, nebo ne v Olomouci, v Třinci. A dál pokračujeme, tady další skupinka. Tady máme Máru Pacovskýho, kterýmu se zdálo, že je tma, a přesto jsme byli v tunelu. Ano, pan Zídy. Čára. Pan Černo. A tady přicházíme do fáze, kdy se objevujeme v zóně, kde se blížíme takzvaně ke kademu. Jak se to pozná, ta zóna? Pozná se to tak, že u každého doma je rozbitá UV lampa, tudíž voda, kterou konzumují, způsobuje neskutečný odér. Pokračujeme dál. Tady dva kluci, kteří se mají k sobě. Ano. A pan Sviták. A to je tak nějak všechno, co pro tuhletu chvíli vám můžu ukázat.